Slavíme 900 let od založení našeho řádu, tak jsme se rozhodli dát slevu na knihy, které o naší spiritualitě mluví. Tuto knihu, o té jsme už mluvili v jiném videu, pak krátký životopis svatého Norberta. Ve stopách svatého Norberta, to je sborník, kde jsou různé texty, které mluví o naší spiritualitě, a premonstrátská spiritualita 12. a 13. století. To už jsou starší knihy. Na každou zvlášť jsme připravili slevu a pokud si to koupíte celé jako balíček, tak ta sleva bude ještě významnější. Další informace dole pod videem.